páří ze silnice, tyva. Od 11 hodin od noci začalo v Úvalech pršet. Teď jsou 4 ráno a už jenom mrholí. Zdar lidi, Jarka Broky. A to jsem se vás chtěla už dávno zeptat, jestli jste někdy se zúčastňovali nějakého všesokolského sletu. Totiž teď je takový ten týden, že jo? Je spoustu bratří sokolů. Já totiž jako ve svém okruhu těch nejbližších známých jako snad nemám nikoho, kdo by cvičil ve sokole. Ve sokole, anebo v sokole, nebo na sokole, nevím, jak se to říká. Já jenom vím, že prostě já jsem z generace, kdy tohle to nebylo, jo, protože se chodilo normálně do tělocvičny, klasicky, kdo jako chtěl cvičit, že jo. Byly spartakiády, jo. No ale přeci jenom i v tom minulém režimu ta starší generace říkala, že chodí do sokola. No, mně to vždycky připadalo strašně jako takový jako zajímavý, jo. No a vlastně tím, jak padla potom revoluce, že jo, tak se to všechno obnovilo, no. A mě by zajímalo, jestli z vás někdo jste v sokole. Jo, a já nesmím zapomenout odjet. Jo, dobře. Jo, 3, 2, 1 a musím se dostat k vratům. Když vyjedu ven, tak si musím dát protinervní tyčinku. O! Já mám trošku kusit. A pojďme. Jo! Vypadá jako kdybych neměla vlasy, že jo? Takhle bych vypadala jako... Schválně, mě napište, jak takhle vypadám, jestli bych se vám takhle bez vlasů líbila. K svačince budu mít sváteční nářez. No, to sice je sváteční a kuřecí nářez, je to první konzervička z KDčka. No, včera jsem sežrala k večeři vepřovku z hořčice a tady ten nářez. Jako ona je to lančmítovka, jo. Jenže správnou lančmítovku bych si musela opíct. No tak jako nářez si dám z hořčice. Všechno tady, všechno jsem si vzal s sebou. Dneska mě šetřej, tyhle. Dneska je to jenom nějaká 7hodinovka a pár minut, jo. No taky, hele. Jsem ráda, tyhle, před zítřejším volnem. No. Sváteční, čeveče. Vůbec jako jsem zaregistrovala až dneska, když jsem dostala jeden super díkec mac, že mám svátek. Jo, 1. července. To je Jaroslavy. Takže to je pro ty, kteří mě to milně posílají ty gratulace k svátku v dubnu. Jo, já to slavím dneska. Teda slavím, já to neslavím vlastně, že jo. Kdybych nedostala super díkec mac, tyjo. tak to ani nevím. A, zdar. Nějaký mladěs, koukal jak čerstvý mladěs, no. Dobrá, musím tam jet. Už. Thank you.
Je potřeba hodně mladých řidičů, aby nás bylo dostatek, aby mohla Jarka Brok jet na dovolenou, až bude čas. Až bude čas. Prozatím, co vám můžu jenom prozradit, a to už víte některý z vás a některý, kdo ne, tak sobota se blíží. Parukářka. Vůbec nic mě neohrozí a budu tam za jakýhokoliv počasí, kdyby hromy blesky divobiju. Jo? To je jako metafora tohleto, to si nepřeju. Ale i kdyby hromy blesky divobiju, tak já budu na parukářce. Abych nesklamala ty, kteří se tam se mnou budou chtít setkat. No, já to musím přešaltovat. Pan táta je dole. A jdeme. Jedeme, víte kam? No ne, do Kobylis, ne, je výluka. Jede se Špejchar. Je to na střední, že jo? Index 2? Jasně, že jo? Index 2 průje s obratištěm střední. Čitáme na hajzlí v Majitolce. Tak si dáme na řez a bude. Ha, ha, pivo. Když mám ten svátek. No ale tady mě po vnější už předjela tramvaj. Jo? Neznamená nic jiného, než že budu držet pauzičku na oddech a jídlo. Dobře vychlazené. Já jsem ráno snídala celkem, jo, ale tak vente si to na stoupu ve 4.30. Ale hele, dobře se mi spalo, čivače. Jak se v 11 hodin strhnul ten slivák, jo, tak normálně jsem pak jako zachroplal, protože já jsem v tom vedru nemohl usnout. No, vstávala jsem, bohužel, no, ve 2.15, jo. Ale i teď je to takový příjemný, že se takhle, když je pod brachem, tak se dobře jezdí. Normálně člověk najednou ožije. Když jste mě viděli, jak jsem byla upocená, že jo? Hrozný. No, tak lančmítovka, hele. Kuřecí nářez, tam píšou. No, ale hele, ono to tady je, jo. Tady to je. Jako Landschmied, jo. No. Hned se tomu podíváme na zoubek. Jaký bude, jaký?
Okej, sakra. Jsem tam stačila prst. Jaký bude, hned ochutnáme. Hele, hele. Konsistence. Jo, toho nářezu je dobrá. A je mild. Jako jemný. Čoče ještě lepší než ta paštika, jo. Ta paštika byla taková fakticky jako až moc jako ne, že by byla zkažená, to ne, ale byla taková ta játrovka je do hořka, že jo. A tohle to je dobrý. No ale jako oproti klasickému lunch meatu by tohle to opíc nešlo. Horčice je. Tady jí mám! Mužde. To jsem nabrala v Maďarsku, tam byly fakci tyhle ty. Nevím, kolik stála, ale to je jedno. Ale byla dobrá. Tak si to hned dáme z horčice. Tady jsem vyšetřila kousek chlebaře. Protože jsem to večer sežrala v té vepřovce, jo, tak tohle to je patička. To mi dneska musí stačit. Ale dám na to dobře horčice. A dám na to nářez. Já. Hele, taky mám super díky. Jo. Ale čověče, ty uděláme, až budu mít po práci. Protože bych si taky u nich rád dala skleničku. Je to výborné. Je to výborné. A když si to takhle dám napřímo nožem do držky, tak je to nejlepší. A teď už to pojede, jako když máslo krájí. Ještě třikrát sem a mám očichtěno. A pak si dáme tu skleničku. Látky. No jo, jsem tady. Látky. Mám po práci, jak mám radost, ne? Všechno dopadlo v cajku, dobře. A teď jdu s látkama za svojí švadlenkou madlenkou, protože si nechám něco šít. Protože na mě koupit konfekci, to je nemyslitelný. Uvidíme, co to bude. Nebo respektive vy to uvidíte, až přijde ten správný čas. Ježiš, ono prší. A fakticky, že prší. Tak mě teďko nechte, já se musím věnovat řízení, ať jsem co nejrychleji doma a ať si konečně děláme tu skladničku. No vida, on už je červenec, člověče, vidíš to. Čověče, jsem nějak nastydla z té změny počasí, zase dneska se ochladilo trošku. Ale už jsem doma, teda jako od příjezdu z práce uplynulo pár hodin. Já jsem se najedla a musela... Počkej. Sakra. Já jsem se najedla. No a samozřejmě, že mě přepadla dřímota. Jo. Tak jsem se musela jít trošičku natáhnout. No a nejdu se s tím, že je venku tma. Teď jsem se probudila v noci, protože tady musím něco udělat. Sakra, tyhle. Já fakticky dostanu rýmu, tyhle. To chce napít.
Já tady nemám na ten župan, jsem si nevzal ten špagát. To musím držet, abyste neviděli moje bujné poprsí. Čekejte, já se napiju, to bude dobrý. Zaplať pámu, mám zítra volno, takže můžu večer chlastat. Jo, berlínský parchant mě pomůže. Tak, takže jsem dojel domů, najedla jsem se, vyspala jsem se, no a říkám si, jako takhle přeci nemůžu zakončit tenhle ten den, já to musím i trošku oslavit. A taky musím zmínit super díky. No jo, jasně, přišly tři. No, hej, první, hele, koukám, od Miloše Veselýho, jo, Jarko, všechno nejlepší k svátku. Já vám řeknu popravdě, já kdyby mě to někdo nepřipomněl, protože samozřejmě, že jsem gratulací dostala hodně k svátku, tak já bych to vůbec nepostřehla, jakože mám jako nějaký svátek, protože tak moc jako extra neslavím. No. Ale děkuju vám všem, pochopitelně, že jo, to potěší. Jarko, všechno nejlepší k svátku, posílám super dík, pětičento. Kdybys třeba měla chuť v sobotu na zelenou. Miloš připomněl sobotu. Ano, já už jsem to v denním blogu taky ještě jednou říkal, tak ještě opakuju. Říkám opakování matka moudrosti. V sobotu 6.7. je to svátek v sobotu v Praze na Parukářce od 15 hodin. Kdo mě chce poznat v reálu, tak ať dorazí. Jo? Nevím, kolik tam bude lidí, nevím, jak to vůbec bude probíhat a já to chci celý udělat prostě v takovém lehkém trendu. Nic nějaký oficiality, žádný pódia, žádný nějaký keci a tohleto, ale přímo jako na přátelský popovídání s lidmi, kteří mě třeba už znají nebo neznají, že jo, budou mít možnost mě v reálu poznat, co jsem taky zatrhl u Jarku. Takže to je dobrý. Na to se těším. A jak jsem jí říkala, budu tam za každýho počasí. To znamená, kdyby byl slejvák nebo to, a vy už budete na cestě, tak přijďte, protože teda jako pokud nezmoknete, jo. Ale já to nechci ani moc jako vyslovovat, to slovo déšť, protože hold ovšem, nemám tu moc, abych poručila větru dešti, stát se může cokoliv. Víte, jaký jsou proměnný počasí. Jo. To jako to. Takže na akci se těším, já možná nejvíc. Budu grilovat stejky kuřecí, aby to bylo rychle hotový, že jo. Takže chci naložit plnou takovou lodničku, jo. Tak celo určitě, kdo přijde dřív, tak neprohloupí. Jinak si samozřejmě přineste burčičky, jo, a tak dále, tak dále. A nic jiného nemusíte nosit, protože chleba tam bude a hořčice tam bude, všechno prostě v mý režii, jo. V pohodě. No, akorát pivo si musíte koupit. To vás nebudu napájet alkoholem. To zapomeňte. Ale jsem to jasný něco. Já si myslím, že každý ještě na to pivo má. Takže to k sobotnímu srazu. Miloši, děkuju za pětičento. A co se týče tý zelený, tak jelikož mám zelenou ráda, tak si myslím, že poteče proudem. Jo? Takže tak. Díky, pětičento. Tady mám ještě další super dík. Ale když už tady zmiňuješ tu zelenou, já bych člověče ochutnala tady tenhle ten rumíček, který jsem dostala k narozeninám. Jo. Měj se. Kokoa. Rum. Oh. Že ho otevřu. Protože to tady nebudu přeci sušit. Ne. Počkej, já to musím, sakra, tyhle ty kozmajlerky, tyhle, mě tady vyskočily, tyhle, na vás, tyhle, to nemůžu. To by robotům popraskly péra, ukaž. No jo. Ono. Tak. To je, prosím vás, pěkně, bajonet, taková zmenšená verze, samozřejmě, do vyhazovacího nože, jo. Ze sovětského samopalu AK-47. Jde to na to normálně napojit? No, já to mám na to. No, taková sranda, to jsem si
udělala radost před mnoha lety. Tak. Jenom kdybyste se ptali, co to je za kudlajs. Tak počkej. Sakra. No, chci si připít na vaše zdraví a nějak mě to nejde, člověče. Kdyby to stihlo ještě tady odříznout. Takhle. Aha. Tak teď už to snad půjde. Jo. Už to jde, počkej. Koštíček. Tak počkej, tak to je kubánský rum. Odkud to je? Ne, z Dominikánské republiky. No. Na zdraví. No, čoveče. To je jo. Fakticky tóny kokosového ořechu. Sladoučkej. Výborný teda. Hele, fakticky výborný. Já mám ráda sladký rumy. Jo, a tenhle ten je výborný. Super, jdeme na další. Super dík. Další super dík mám tady od Karla Hojera. A je to 50 korunka a píšeš mi. Díky za vlog KDčka. Jo, aha. Po pár deseti letech jsem si vzpomněl na krásná dětská léta. Po pár desetiletí, aha, já jsem si říkala, že to asi tak mladý nebudeš. Krásná dětská a mladá léta na táborech a tak dále. Ať se daří a pevné nervy. Přeje Karl, řidič tramvaje a busu ze Zplzně. Karlíku, díkec moc za 50 korunku a já jsem ti tam taky něco napsala. Já jsem ti tam napsala, že jako se divím, že vám na táborech, a teď nevím, jestli seš jako z generace pionýrských táborů, jako jsem byla já, jo, anebo jestli to už bylo potom jako dětských letních táborů, ale že vám tam dávali tyhle ty vojenský KDčka, jo. Jestli to bylo jako, ty tábory byly jakoby nějaký vojenský nebo policejní. A já jsem to tam napsala, abys mě jako řekl, co to bylo za tábory. Abys mě to napsal. Tak na to nezapomeň, jo. Protože mě by to zajímalo, protože na kterých táborech by se dávaly vojenský KDčka nebo později potom KDPčka. Jo? No v každém případě jako tyhle ty konzervy jsou kvalitní a mě chutnají. No ale už tady bylo zmíněno od jednoho sledovatele, že prostě se přestávají vyrábět. Jo? Já si myslím, že je to škoda, protože všechno, co bylo dobrý, tyhle, tak se přestává vyrábět. No. Kdo za to asi může? Inovace. Tyhle. KDčka, tyhle, moje oblíbený, tyhle, nebudou vyrábět. Tyhle. To, abych si jedno nechala na památku, zakopovala i na zahradě a bude vydržít tady 100 let. Karlíku, děkuju moc krát za 50 korunku. A nezapomeň odpovědět. Díky. No a do třetice, jak se říká, všeho dobrýho. Plzeňská jehlárenská mi posílá 1000 korun. Čověče, jak dlouho mě odebíráte, čověče? A to je docela jako velký youtuber tohleto. Jeden měsíc, čověče, vidíš to, tyhle. Tak to mě těší, Děkuju moc krát za litřínek, to je jako super donate mac, nebo super díkec mac. Ahoj Jarko, tohle máš na startky Red Bulli a kolu. Sjíždím denní vlogy teď zpětně za půl roku a koukám na tebe u oběda, u večeře, u koupele, před spaním. Tohle mi baví. No tak to teda, to mě baví taky. No to probereme, ale já si na to musím tedy v tom případě rauchnout. Startovačky, ty jo. Nemyslete si, že jsem přestala kouřit fajfku, jo? To ne, ale prostě tahle ta mezikuřba, teďkon hlavně, když jsem ten underground vyvrhel, díky eurovolbám, tak jako
ke mně tato cigáretla prostě patří. A víte, jak já si to zapaluju? Já si to zapaluju tím nápisem. To dělal děda vždycky, jo? To tady byla startka nebo partizánka. Jo? A vždycky to zapaloval na ten nápisem. Já jsem se ho ptal, proč to zapaluje ten nápisem, a on jako říkal, že prostě mu to líp chutná. Tak to nevím. A teď mám popolušku. Aby to neklepala na zem. Tak, plzeňská jelhárenská, čověče. Já jsem si taky samozřejmě zpětně projížděla váš web, ale já vás znám už jako delší dobu, jo. Protože vy natáčíte ty takový ty zajímavý postřehy prostě z dopravy a takový ty netradiční situace, co se jako stávají jako při dopravě a takhle, že jo, takže to je zajímavý. A já nevím, jak jsem na vás přišel, ale asi jste mi vyskočili někde, to je většinou, že jo, že prostě jako někde vyskočíte. A mě by zajímalo, jo, zrovna od vás, jako jak byste na mě přišli, jestli jsem vám taky vyskočila. Tohleto jsem se chtěla zeptat, jo. Protože na rozdíl ode mě, jako máte fajfku, to znamená, že máte přes 100 000 odběratelů, tak jste trošku jako jiný level, než jako tady nějaká Jarka Broky s nějakýma jako 22, že jo, káčkama. Ale jak já říkám, asi za tohleto, bylo by to hezký, jo, jako, ale jako k té fajfce, tak to se svým konceptem, tady když natáčím o svojí osobě, že jo, tak to asi patrně nedosáhnu, jo, ale o tom to není, jo, o tom to není, to... Kvůli tomu jako svůj koncept měnit nebudu, protože vlastně v tomhle tom duchu, jo, kterým já vytvářím tenhle ten svůj videodeník, dalo by se říct, že se na to musím napít. Nazdar. Tak jako chci pokračovat dál, protože on je to třeba čeji úspěch, jako to mě říkalo hodně lidí. Hele, ty se vlastně nezviditelňuješ na žádných celebritách, ty se nezviditelňuješ na nějakých osudech jiných lidí, jo, a takhle a tak dále, ale prostě natáčíš o sobě, jo, a je to zajímavý, protože k tomu vždycky přidáš jako nějaký koření, no to jo, já ráda kořením, že jo, nějakou pikantnost, a občas je to i pořádně pálivý, jo, no a je to tak prostě, jak já to zhlížím svými očima, jako v rámci svého života, že jo. Proto mě taky těší, když prostě lidi mi pak napíšou, že mě sledují všude. I když teda jako u koupele, to si nedokážu docela dobře představit. To znamená, že jako ležíš ve vaně, tam před sebou máš nějaký monitor, nebo v ruce držíš telefon, že jo. Já teda jako si myslím, že když spadne telefon do vany, tak to jako nespůsobí takovej zkrat, jako kdyby tam spadla televize třeba například, že jo, to jako asi ne. No... Jako, že to baví nejen tebe, že jo, ale že to baví prostě to moje publikum. No, já jsem si říkal, jako, čím já jsem mohla jako ty lidi nějakým způsobem jako oslovit. Když já se vlastně jako nezviditelňuji na tom, že jsem podstupovala někdy nějakou změnu. Ale no, samozřejmě byly tady live streamy, byly tady teď v poslední době zmínky proti tomu, jak brojím, proti tomu, co se děje teďkon, že jo, ale jinak bych se k tomu asi vůbec nevracela, no, protože vrace se k odehraným songům bezúčelně, jo, tak to je jako k ničemu. No. Ale do té historie, jako, věřím tomu, že to je zajímavý, no, protože hodně lidí si nedokáže představit, jak takový člověk, který prostě najednou se zjeví tady a byl v minulosti někdo úplně jiný, jo, tak jako, jak ta minulost prostě probíhala. No, tak to jsou právě ty retrovlogy a takový ty prostě vzpomínky do té minulosti, kam nejednou zabrousíme. Věřím, že zabrousíme ještě hodně. Takže hele, díky za příspěvek na startovačky. Jo, čiže to taky jako není žádná prdel. Hele, víte, že normálně klasický startky stojí asi o 20 korun míň než tyhle ty startky bez filtru, teda Chesterfieldky samozřejmě, že jo? Ale tyhle ty stojí 140 korun, asi cigarety bez filtru. Jediný, který vyrábí Kutná Hora, teda myslím si, že to je Kutná Hora, ten Chesterfield, který tam koupil, že jo?
Já znám klasickou tabačku ještě z 90. let, když jsem obchodovala s cigaretlema, že jo? Jsme tam nakupovali, ježišmarja, to byly odběry. Jako, no, to bylo dobrý teda, že ty cigarety taky byly úplně v jiných cenách, že jo, než dnes. Dneska je to vlastně všechno. Tak na tom žije stát, na těch daních. Já tady vlastně tím, že vykouřím tady cigaretly, tak prostě pomáhám státu, jo, na všem, že jo. No tak jako já je teda vytrhnu tou jednou cigaretou za den, že jo. Ale dost polemiky. Já mám tady ještě nějakou práci. Děkuju ti ještě jednou za litřínánek, za litříček, za 1000 korun. Je to krásný super dík a co vám taky daří. Přátelé, myslím si, že jsem zhrnula úplně vše. Hlavně nezapomeňte, kdo má naplánovanou tu sobotu, tak jak jsem vám řekla, já tam budu za jakýhokoliv počasí, abych vás nesklamala, protože zklamat moje věrné sledovatele, to bych si jako nelajsla, jo? To znamená, i kdyby bylo blbě, tak já tam budu a aspoň dáme to pivo, tě, když už tam teda přijdete. Jo? Ale vyzývám vás k jedné věci, modlete se, aby bylo pěkný počasí, aby jsme si tam v klidu ušili a v klidu si to všechno ogrilovali, co tam přineseme. Je to super. Na Parukávce je krásný prostředí. Jo, to je úplná oáza prostě v centru Prahy. To je až neskutečný. Tak jo. Dosti keců z mých úst. A musím jít taky tady něco dělat, když jsem teda prochrápala celý odpoledne. Už zaslouženě, po práci. Mějte se fajn. Užívejte pracovní den, protože já si zítra užiju pracovní volno. Mějte se fajn. Čau, Jarka Broky.